OK, takže ahoj, já jsem Ondrej, nový video, jak vidíte, hned na SGčkách. Jo, mám furt starý skin, nej to moje chyba. Já jsem si prostě změnil origoméno a pak ten skin byl, takže, tak jo. Jak teda dneska tady budeme hrát tady mini hru Bull Battle, a tam si ukážeme takový jeden velký bug, který jsem objevil na mém streamu. Jinak, když se vám bude veliko líbit, tak budu hrozně lézt lajka odběr, fakt tak hrozně moc, jo, měl velkou radost. Já do komentářů spam hashtag bug třeba nebo hashtag Ondry je kiďák, ne to, to ne, prosím, jo, díky moc. A já mám na všem srdíčky, když budu hodnej, takže tak no. Pojďte teda na tu hru rovnou. Pojďte ten bug funguje na blbet normálně, myslím, že to funguje na solo i týmový, ale každopádně jsem sama, že to bylo solo hezky. A tak ještě taky mám Instagram, kde mám fotky z real life normálně, prostě real life fotky na mém Instagramu, takže tam ještě followujte. V popisku videa máte odkaz na Instagram, jinak jmenuji normálně jméno Ondry Games, jo, úplně normálně. Takže budu dát za follow. Ach jo, ježíš, máte ty pět lidí, no tak, nabíhejte. Potřebuji mít video na zítra, no tak prosím, pojďte sem lidi, prosím, no tak. A pojďte build battle, čerka točím video. Ne, ne. Pojďte arenka, kde startuje normálně, tady 16 lidí, 16, to je úžasný, konečně, tak jo. Pojďte tady ta arenka, tak jo, téma spaceship. No, to bude v pohodě. Samozřejmě, pojďte nebudu tady dělat tady nějakou tady raketu, protože ne. Co to je? Jako vážně. Pojďte nahoře, jak vidíte, i bariéra. Tady je bariéra, nikde jo, prostě. Tak je ten border. Ale máte jednu chybu. Tady si, beru tady takhle tady třeba tu hlínu nějakou. A potom tady sapling od tady jungle stromu, nebo od třeba, jak se jmenuje? Bříza, ano, bříza, to jsem si nechtěl říct. A potom ještě potřebuji tady bone meal, no má je bone meal, jo, bone meal, to je dobrý. Tak jo, potom tady udělám tady prostě takový mostí hezky nahoru, hezky tady jitru úplně nejvíc. Dobře, tak tady bylo ten úplně nahoru nějak, opatrně. Pak jsem hodně ten sapling, tý birch, no tý bříz samozřejmě. A potom to... A pak tady po bone mealuju. A je to tady strom, který je buglej nahoře. Samozřejmě bude to všechno, že jo? I tady ještě taková jedna lepší věc, jo? Tady je potřeba tady mít 4 u sebe takhle. 4 u sebe. A pak to tady udělat. A je to nahoře. A pak tady takhle si zapálíme normálně. Takhle 3, 2, 1, 5. A tady to vlastně nehoří, že jo? Tak jo, a 3, 2, 1, 5. A vidíte, je to buglý. Tady v tom nahoře. Je to úžasný bug, který vlastně tady měří tady pouze tu bariéru nahoře a tady to okolí, ale je to drsný každopádně. Mně se to hrozně líbí. Víte, co udělám já? Pocit na řepu novou arenku, kde celý to prostředí prostě bude z těch stromů normálně. Tady bude všude hlína, tady všude budou jungle stromy. Podívám si další arence, aby to bylo aspoň o ničem, jo, a ne úplně o ničem. Jak vidíte, je to nová arenka. Pojďme arencery. Aby to by to bylo o ničem. O ničem. Tak tady udělám tady všude nahoře, před tou bariérou, tam dělám ty stromy. A bude to celý z těch stromů prostě. Tam bude celá bariéra plná těch stromů. Tady tu mapu úplně vytrolím dneska. Tady Ondry trolí mapu na SVčkách na Bull Battle. Pomocí velkého bugu. To se platí podle mě. Samozřejmě to bude těžký, protože má to 5 minut, což je celkem málo, takže uvidíme. Jestli to dám, tak prostě úplná mega skillka na stavění stromů a dělání bugů na SGčkách. To dám určitě, věřím si prostě. Jo, to bude dobrý určitě. Players 1/16, tak dobře. Furt tady jedem hrát, co mám dělat. Mě spomněla jsem mobil, jsem autista, proč? Proč? Vidíte, je to mapa. A já hru teď týmový, já jsem dělal... Tohle je solo Bull Battle. Solo Bull Battle. A ty hru s někým. Jako fakt. Tady to je solo Bull Battle, tady s někým hraju. Nefumím mi nic pokládat. OK. Pojďme tady video, tady bude asi víc bugů. Tady byl tady první bug, že jsem tady položil normálně strom do tady té bariéry nahoře. A tady druhý bug, tady je tady to. Tady jsem tady s někým na solo Bull Battle. Tak to je hezký. Tak jo, nová arenka z toho čekání. Tak mezi tím, když to bude start, tak tady jdem tady parku, tady Ondry parku, jestli tady je F5, takhle hezky. Jump, dobře, dobře, skills, že by. Spadl jsem. And you fail. Jak vidíte, arenka startuje. Prosím, bez blogu, prosím, funguje normálně, prosím.
tady hrajou po druhý s nějakým týpkem. Po druhý tady ten baktýry. Už po druhý děláš si srandu. Jako vážně. Ten stejný bug, jaký byl minulou hru, už po druhý. To není možný. To není možný prostě. Ok, lobíčko, další arénka. Nevadí. Ne, v pohodě úplně, dobrý ne. Jak vidíte, mapa už startuje. Za chviličku je to portna. Teď prosím, SGčka, nebugujte. Budu fakt moc rád. Prosím, potřebuji to udělat tu challenge. Prosím. Funguje to normálně. Ok, tady ta hlína. Tady jungle a tady bone meal. Mojím okem tady udělat tady poslední tady ty ploše. Nahoře stromy. Jo, bude tady prostě plno těch stromů, který budou sahat do té bariéry nahoře. Tady bariér challenge na SGčkách. Ukaž, pak to funguje ještě? Pak to funguje, ok. Pak teda udělám tady nějaký hezký obvod a potom udělám ty okraje. A až to bude jít, tak se potom ozvu, samozřejmě. Protože to bude fakt nahodně dlouho, takže... Ok, vidíte, zbývají 2 minuty. To je fakt malo čas. A já si myslím, že to celý jasně nestíhám. A proto udělám ten obvod takhle tady hezky. 1, 2, 3, 4, jasně. What the fuck, co to bylo? Ok, tady teda. První 4, pojďte nahoru. Hezky. Už to nefunguje. Ok, znova půjdeme. 1, 2, 3, 4, ukažte. Funguje to, ok. 1, 2, 3, 4. Funguje to, ok, nice. 1, 2, 3, 4. Funguje to, paráda. Lol. Pai, to je fakt epický, podle mě, jako jo. Tady obod toho celého bude tady z těch stromečků hezky. To bude hodně hezký, podle mě. Tady... stromeček tady všude prostě. Stromeček tady everywhere. Nice. Jako upřímně, Python tady bug je tak mě zajímavý. Ale ten bug, co byl předtím, je ještě jakože mnohem horší, jo. Python jako, že bug nekazí úplně tu hru, že jo. Tady prostě nabourá jen tu bariéru a trochu to jakože deformuje tam nahoře tu bariéru, to je neviditelná. A tam jakože bug je mnohem horší. Já ten bug, jak jsem tam byl nějakým teammatem, který tam prostě byl se mnou, já se nemohl stavět. To je potom celkem jakože blbej bug. Takže tady to jakože video, tady byly jakože 2 bugy a tady to jakože challenge. Jo. Tady challenge mít všude stromy a tady potom ještě byly bugy 2. Ok, nice. Funguje to prosím stromy, no tak. Nice, funguje to prosím, funguje to. Nice, paráda. No tak, fungujte bone meal, prosím funguj, díky moc. Je to tady blbý, jak to úplně nestíhám. nestíhám absolutně vůbec. Tady zahou tady už bude konec to stavení, to nestíhám absolutně vůbec. A tom třeba půlku udělám, jo, půlku udělám určitě. Tak v pohodě, udělám půlku a budu spokojený. Rychle vám tady úplně klikej. Ok, vidíte, jsme to končilo nějak tady. Pak teda se okolo byl creeper, já jsem tady udělal stromy, který šli z bariéry pryč. Úžasný, že jo, Ondrej. Potlesk pro Ondryho, pro úžasného stavaře Ondryho. Co to sakra, ok. Dáme to do ok, jakože, je to ok, prosím, že ok. Pak těch bugů na SGčkách je fakt hodně. Takže jestli to bude hodně lajčíků, tak bude nový díl, kdy budu hledat nový bugy na SGčkách zase. Jo. Pak to je creeper, jo. Jako podle mě ten můj strom byl lepší, tady to. Podle mě jako jo. fuj. Tady to je taky hezký creeper. Fakt, že jako docela jo. Ok, dám tomu jakože nice, jo, protože tohle je v pohodě. Co se dívejte lidi, jo? Pěs normálně já. Vidíte to? Tady SG bug. To je prostě legendary jako nejvíc. To je úplně jasný, jako. Lidi, vyhrál jsem první. Chápete to? Já jsem prostě vyhrál. Chápete to? Já jsem ani vážně hrát tu Aniku, chápete to prostě? Já jsem první! Jak to je možný? Seriózně. Jak to je možný? Já jsem tu Aniku vážně vyhrál. Kvůli mojim stromům. Já jsem prostě profík. Ne, úplně jasně nejvíc, jsem profík jako lehtý hře. Tak jo, já jsem Aniku líbilo, tak budu moc rád za lajka odběh. Každopádně jste byli u toho lajka hodně lajčíků, tak byl nový díl tady z těch bugů na SGčkách. Jo. Protože těch bugů fakt je mega hodně. A že tady se vám někdo líbilo, tak teda budu moc rád za to mačíka odběr. Bude mega hodně rád. A asi papa. Takže se si mějte a ciao. Kdy mám v příštím videu, teda jestli to bude hodně lajčíků, hledat další bugy. Nebo třeba pište nějaký bugy, který jste už mi zažili, který mám já točit a jsou zajímavý nějak. Budu moc rád, jo, takže. Tak to bude super. Díky moc.